Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Stalker Shadow of Chernobyl. Tady ty ducháček to... Jsem zapomněl, že tam je vlastně ta radiace, že je tady. U toho šulína. Já jsem tam les. Znak proběh, že jo? Asi jo. Najdi vstup do bunkru. OK. Tady je furt radiace asi. Jo, už to zelená. Jo, a tady po nás střílejí ty hovádi, že? Počkej, ten vstup do bunkru totiž je... Já jsem totiž asi vůbec nemusím, co? Ty vole! Jsem ho netrefil trošku. Koukám. Počkat. Tak já, že bych tam nemusel vůbec. Dovnitř. To by bylo docela dobrý. Akorát, že... Není vstup do bunkru. Není vstup do bunkru. A co tady je teda? Tak moment. Zde zkusím? Zkusím porozhlídnout, jestli náhodou on tady není vstup někde jinde ještě. Jestli tam nějak nedá obejít, protože tam ty vole, tam je to masakr, jako tam toho je jak cip. Ty vole, tady to nevypadá, ale... Ale jo, je tady, hele. A to vypadá, že je východ. To vypadá, že tam se dá projít právě jako pryč. Že se tady nedostanu přes to. To je blbý, no. Že se tady ducháček to zařídí, ty vole. Nevím, jestli se mi to nějak povede proběhnout. Ale jako bylo by to úplně nejlepší, kdybych to vzal tady venkem, no, ale... Ne, tady je prostě zeď, já se musím prostě dostat dovnitř, no. Tak to je pěkně na chuja. Tak to je pěkně na chuja. No nic, tak uvidíme... Uvidíme, co se bude dát dělat tady, no. Tady jsme tady. A hle. Pán nám vylez. A hele. Naser si. Ty jeli to. Kuci, mohli byste mít ty náboje, který mám já, co? Ne. Já používám tyhle. To je docela špatný, jako. Už mám dvě snajperky. To netuším. Já jsem si ji vzal jako, abych ji měl, jo? Asi zřejmě. Tak já to uložím. To tady musím nějak proběhnout přes tu radiaci. Mi neříkejte, že ty musím proběhnout, ty vole. Musím. Dobrý, jsme vevnitř. Jsme vevnitř. Ty vole, to jsou zvuky hnusný. Tam furt někdo střílí, slyšíte to? Tyhle tyhle ducháčci, vole, to je humus. Zkusím se nějak přiblížit, moment. No to je ten bunkr určitě. Zhebni! Nebile. Tak, ten byl povoděn. Tady ještě někdo. Ty vole, tady to vypadá, ty vole. A tady vylezu nahoru na ten žebřík. No vylez nahoru, no. Tak. Co ty máš? Ty jsi to zahodil, viď? Ty jsi hajzl. Tady nikdo nebyl na druhé straně, jo? A ty prostě furt někdo střílí. Se ještě kouknu, jaký máme úkoly. Staň se k anténám. Tam jsme, najdi vstup do bunkru. Ten je tadyhle. No tam je vstup do bunkru, to já vím. Ale já tam nemůžu. Ty vole, opáž se spadnou dolů, ty hovado. To bychom byli mrtví jak cip. Oblek je trošku v říti, že už?
Co? Nebo není? No, hodně. Hodně vřití. Již do prdele ty... Jelima nejeden. Již co to bylo za tu, za krysu. Au. Co mě hitlo? O, ty vole! To mě co hituje? Co to je? To dělají ty duchové, vole? Moment. Jo, to je, jak jsem tady dlouho. Tak mě to zabíjí, že jo? No určitě. To se klidně vsadím, vole. A nebo mě do mě někdo opravdu střílí, vole, odněkaď. To víš, že po mě střílí, vole, tamhle je zmrt nahoře. Kokot jeden, vylízanej. Ne. No někdo po mě střílí. Ale odkaď? Jdi do prdele. No tady je. Já jsem ho neviděl. Já jsem lama. Jo, on je až tady nahoře. Ty idioté. No, a jsi mrtvej. Kokot jeden, ten mi dal. To je humus. Tak on je takhle vysoko, idiot, no. Ty vole, tak on mě hitoval celou dobu. Ty vole, já jsem slepej, to je hnus. Tak jo, OK. Já to musím tady... Tady fůl slyším nějaký pazvuky. Někde vidím nějaký cíl, tři dokonce, tři cíle. No, ale kde jsou, že? Je to tady každopádně dost hnusný, jako. Tady se nedá vidět, jdi do prdele, ty. My jsou asi ještě lidi radioaktivní, tyhle ty ducháčci, ale... Ježišmarja, co s tím mám dělat? Z čeho to nejde? O. A ty jsi tady vzal kde, vole? To by mě zajímalo, co? Nevíš, viď? Sám nevíš. Potřebujete si jinou zbraň, ty vole, brzo. Kam šel ten ocas? Kam šel ten šulin druhej? Ten tady z někdy zabije, viď? Tady jsem, ty hovado. Jo, pozor! Pozor na ně! Panuje tady více. Trošku. Chcípnout bys nechtěl, co? Už je mrtvej. Ne! Ty jsou drzí, ty vole. Kokote jeden. Tam máš. Kolik vás tady ještě je, vole? Nebo potřebovat jinou zbraň asi, kuci. Ha? A do prdele, to nejsou oni. Že ne? To nejsou ty náboje, co potřebuju. Nevadí, já si umu lékárničky. Páč, tady pánové jsou trošku nadržený víc. No každopádně, někde tady je vchod do bunkru. Já se do něj musím dostat. Aha. Jsem myslel, že mám zasmutý noktovizor, protože to vidím tak na hovno. A ono ne. Ono ne e. Co se děje, vole? Co se vůbec ty vojáci dělali, ty vole? Tady musí chcípnout přeci, ne? Oblek strážce svobody, jo? OK, vemu si to.
Jo, super. Trošku lepší je to. A to má zase tu... Fuck. Ale každopádně to vydrží chvíli díl. Někde vidím nějaký cíl. Jo, ty vole, už vím, kudy se tam dostanu, že? Tudy. No jo. No jo. Ty vole. A jdem tam. Nemáme moc nábojů, ale to nám nevadí. Vypni stroj. Tam nějaký pán? Já nemám náboje do tý... No! Exoté jeden, vole. Pochcanej. Co tam děláš, vole? Umři. Prosím tě, umři. Prosím tě. Prosím tě, umři. Ano. Hrozně ti děkuju. Ty vole, budu potřeba fakt jinou zbraň. Nic, já tuhle tu vyhazuju, tu jednu. Tu si vem, vole, a dej mi tyhle náboje. Granáty, taky použijem. Tak, OK, máme další zbraň a nemáme místo. Kolik váží ten oblek? Zahodit? No, OK, no. Vyměníme zbraň na chvíli. Ty vole, to má poškození úplně na hovno. O, oh, moment. Vybít. Zahodit. Jaký to má náboje tohle? To má tyhle. Mm-hmm. Tam jsme nechali pár jich asi venku, že? Tady ty si ještě vemu a granát mi dej taky. Tak počkat. Já se kouknu ještě ven. Je tam pár ocasů to mělo. Tyhle náboje. Jak jsme tady zabíjeli naposled. Každopádně jsme našli vchod do bunkru, což je super. Tak, teď nevím, který to měl u sebe. Hlavně nevím, kde jsem je zabíjel, tadyhle nahoře, že jo? Jo, tenhle to měl u sebe. 30 a tenhle myslím, jo, tenhle taky. Super! Jo, ještě by mohli mít něco v těch zbraních, že? Čekat, není tohle lepší? Je, že? Moment, jak tohle. Když to má zase tenhle dobrý zaměřovač, ty vole, to není špatné. Kurňa, ty s tím se aspoň trefím, že? Když už nic. Aha, tak nic, záboje žádný nebyly. Nic, nechám si tohle. Jebati. Nějaká krabica použitelná. Počkej, tohle se dá rozbít, tohle krabice ne? Nebo ne? Ne, nedá. OK. Můžeš si vzít tu zbraň? Jo. 113 nábojů to jde. Ještě máme interesku s tlumičem, kdyby náhodou se něco dělo. Jo, to je ten náš oblek. Říkal, ty vole, kdo tady nechal oblek? Někdo tady nechal kapuci. Kapuči? To! Do palice, ne asi. Ty vole, jsi blbý? Počkej, ještě ne. Chci ho obrat nejdřív. To nejde, jo? Jo, jde, hele. Ježíš, co to máš zase? To máš zase úplně něco jiného, víš? No samozřejmě. No a tohle je lepší, ale. No moc ne, ale... Já si to budu myslet. OK. No nic, lidi, jdem tam. Ty vole. Dublejt. Nějaká Vermedia nějak blbla, ty vole. Nevím, byla. Se jí nechtěl prej nahrávat, nebo co? Ne, tady je tma, já mám noktovizor na hovno. Oh my god. No tak, to je v prdeli. No jo, jenže. No, prostě musím ho zapnout, no. To je humus. Co to je, vole? Aha. Ty vole. Nemám mapu. Oh my god. Ty vole, tak tady to byl asi masakr, ne? Docela. Ukládám. Nebojím se toho. Ty vole, s tímhle ani neuvidím anomálie, vole. Jak je to napitel. Čemu je tohle, vole? Kombinační zámek. Ty vole, nemám kód a teď je to otevřený. Vypni stroj, vole.
se jim to řekne, že? Jo, a tady anomálie, tak tam nejde. Ty kráso. Moment, co mám za úkol? Vypni stroj. OK. Halo? Kdo to, dopak to mluví tři, ty vole. Jo, jo. No jo, no. Je to tady, vole. Něco slyším. Tady nemáme číslo na to. Zavolej mi do klubu, ty vole. Ty kráso. Sledujete tu frekvenci toho ukládání, jo? Jak se zvyšuje, pomalu. Pak jsem posranej. Ty zmrde jeden. Kam jsi šel? No tady jsi. A už si jdeš pro mě, viď? Ještě jsi takový kokot. Ty jsi zasek, viď? No ty jsi chudák. Pojď sem. Můžeš se... No. Dobrý, ne? Co, ty jsi sem nemohl před brýnku, viď? Ježišmarja, to je mi líto. To mě hrozně mrzí. Ty hnusáku. Upejrak. Jean Upejrak. Počkat. Kudy mám jít teďko, ty vole? Co to tady je, vole, zase za ty? Za skrýšky, ty vole. Tady zase něco bude, že? Až mi bude psát někdo. Ty vole, to směl vzít, vole, tam. No, nemzal, vole, protože tam nevím, že to tam je. To je za zvuky, vole. Co se děje? Co to je? Krabička, vole. O, lékárničky, o. Moment. Dobré. Ach jo. No, mám černý, vole, ne, asi. Proč by ne? Co tady stalo, vole? Co tady za bordel? No, já musím dolů. Oh my god. Co tady? Tady jsem přišel, ne? Už jsem asi přišel, ne, ty? Tady ne, vole. Neblikej! Ty vole, tady jsem na začátku, ne, snad? Nebo co tady jde, vole? Ty vole. Ono to přestalo. To je ale špatný, ne? Co? Vždycky jak je ticho, tak to, je, tak to stojí za hovno. Už se začínám bát, je to dobrý. To jsem hrozně rád. Ještě to vypadá velice anomálijně. Pán tam sedí. Proč tam sedí? On mě nevidí. On je blbý. Svině! Okamžitě se vrať! Kam šel? Kde jsi? Počkej, moment, já si nabiju, jo? Kam jsi šel? Ježíš, ty seš zmrdeček. Kam běžíš, vole? Ty z té místnosti nemůžeš vylézt, viď? Ježíš, to je nepříjemný. To je tak nepříjemný. Co tady je, vole? Nic? Já totiž s tím noktovizorem hnusným nic nevidím, vole. To vám můžu říct na rovinu, jako. Vidím hovno. Tyhle bedny jsou hezký, no. O! Jsou hezký. Já jsem je nerozbíjel, že? Tam jich bylo. Nevadí. Ty svině jedna nerozbitná. To máš. Jen si dej. Já ti ukážu, vole. Jak
si pěkně přejede prstíčkem po tom nožičku, aby se neříznul do pazourky. Bylo nepříjemné, nepříjemné. Velice. Tak co tady máme, vole? Co tady máme? Nic, jo? Nic, jo? Hm? Dobře, no. Si to sežerte, vole, všechno tady. Kudy mám jít, vole? Tudy. Tudy to nejde. Tudy? Ty vole, tudy, jo? A to se zdaluju od cíle. Co mám najít? Co mám najít teďko vůbec? Moment. PDAčko. Tak. Najdi stroj, vole. Aha. Dobrý den. Bednu ven. Mám nůž, vole. A nebojím se ho použít. Mě přestan. Radiation. Radiation for the win, že? Tady nejdem. Co to je? A dobrý den, zase! A moment, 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 počkej, počkej chvíli, počkej. Moment, počkej. Počkej, už, moment. Ty vole, už mám jenom do... Ty seš zmrt. No tak mě zabij, no, zabij mě, no. Ať z toho máš něco taky. Ty svině jedna. Počkej, vole, počkej. Já si to na tebe načtu, vole. Teď dostaneš, vole. Ty šmejde, hnusná. Ty vole. Kretén. Se nedá trefit vůbec to hovado. A hlavně nevím, kde tady je, vole. To není on. Tady seš. Když on jak mě jebe, tak ho netrefím prostě, no. Dej mi, pojď. No, dík. Já se zase načtu, vole. Je paráda. Já ho prostě netrefím do té palice, no. Jak mě znásilňuje. Mám jenom 30 nábojů, ty vole. Jak to, že mě vidíš? No, zbraň se zasekla, vole. Oh yeah. Tak to jsem hrozně chtěl. Dobrý, no. Super. Docházejí mi náboje. Dost brutálně. Ale je to nechutné. Ach jo, to jsem zase podělal, že jsem si nevzal jich víc. Kurňa. To je jedno, no, F6. A jdeme dál, nebojíme se, že? Když tak máme nůž, vole. Ten nás zachrání. Co to máme, vole, za novinky? No, tak to jo. Tak to je fakt super. No, tak to jo, tak to je ještě super. Ještě víc, než ta předtím. Když tak máme sniperku s třema nábojema, kdyby náhodou. Jo, tady jsme se mohli vzít s kratkou, jsem to. Protože tam se dalo skočit, ale tam je anomálie a tam hoří, vole. Takže ne. Doufám, že tady zase na konci bude nějaký hovát, vole, a já na to nebudu mít náboje. Bude úplně super, vole. Už to začíná, že? Už to tady slyším, vole. Mám 150 nábojů. To je úplně úžasný. Ty kráso. Ty kjáso. Halo. Nikdo. Tak já se tady rozbiju bedny, jo? Hovno v tom. Hofno z toho, jak se říká. Hofno. Že já jsem takový elitní střelec, vole, že to asi není možný, že? To nikdo není, jo? Děláte srandu, ne? Tomu nevěřím ani za mák. Ani za mák. Co děláš? Neumí skočit 2 metry? No jsou asi 2, že? Ale 3. A to je jedno, to skočí nesnad. I to bych skočil já, ne? A on je trošku aspoň nějaký masérek, ne? Ty vole, jsme mohli jít tudy, jsem se vůbec nemusel lézt. Ty vole, mám trošku káko jako připravený na vypuštění. A už si mu vypínač, jo? Nebo co? Ty vole, už se blížím, vole, hele. Dobrý den, pane stroj. Kde jste? Tady dole někde? Vypni stroj, vole. To je tohle asi, ne? To musím jako dolů, jo? Ou. Oh. Tady se asi někdo snažil to vypnout, že?
Vypnu sem vypalovač mozku. Oh shit, už to se mnou zase sekne, vole, no. A jsem mrtvej, vole. Ty vole, to je humus tohle. No, animačky, že? Ne. Ale jo. Moc pěkný. Co chceš, stalkere, je tady. Pojď. Pojď blíž, něco uvidíš. A to snad ani chci vidět, ty vole. Tak, co mám dělat teďko? Vypli jsme stroj. Proplase. Co? Do jakého sarkofágu zase? Co to je? Co? Až tam? To jsi zablbo zase. Co tady na mě hrajete jako? Tady na mě hrajete nějakou levou, ty vole. Tady se dá určitě odsaď vylez nějak jinak, než tudy. 21 cílů? A to si děláš prdel? A nebo to myslíš vážně? To snad ne. To dělej si prdel z někoho jinýho. Tak tam to asi nepůjde, že, dovnitř. Nebych docela rád vypad jako tady vlastně nějakým rychlejším způsobem, vole. Tam je dole, vole. Ty vole, dá se ten nějak odsaď inteligentně odejít? Moment. Deník. Ani hovno, že? O kontakty? Nepřítel, nepřítel, ne... Ty vole, co to je? To jsem všechny zabil? Monolit. Monolit nás nemá rád. No nic, lidi. Já teda budu muset tady něco nějak odejít, ale já nevím jak. Co mám dělat, vole? Ne jo. Mám černý, vole. Kudy mám jít teda? Mám jít zpátky, vole, zase? Prdele. Co je za těma dveřma? Prosím. A je to v říti, vole. Tak těch 20 cílů jsou vojáci. Naštěstí mají dost munice. Teda aspoň doufám, no. Zahodit. Vezmu si toto a vypadá to, že budeme mít dost nábojů. Doufám. Tak OK, lidi. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Díky za stihnutí, za lajky, za komentáře. No a příštím díle tady odsaď odejdem, no. Doufám teda, jestli nepojdem teda dřív. Takže se mějte a zatím. Čau.